Janku, mám tě. Víc ho. Klované, co to za koulu? Počkej, mám ještě jednu. Tak takhle má vypadat správná koula. Zaber. Dělej rychle, ty vole, musíme. Za dva sedmi minuty odjíždíme. Teď si ukážeme, jak se mají správný kůle vyrobit. Dobrý den, já vás vítám ve studiu pro vyrábění papírových koulí. Mé jméno je Daniel Kizling a zde je moje asistentka Jan Bártů. Dobrý den. Nyní si ukážeme, jak zde papírové koule vyrábíme v prvotřídní kvalitě. K výrobě budeme potřebovat dva archy. Moje levný vajíčka. Dva archy novinového papíru, izolepu a nakonec nůžky. Nyní přistoupíme k samotné výrobě. Moje asistentka vezme jeden arch a pečlivě ho zmáčkne pořádně, vloží do archu druhého a zmačká též. Nyní přistoupí k práci izolepa. Je potřeba řádně utahovat vznikající kouli, udělat 1,5 otáčky, 1,6 možná, a zastřihnout. Nyní přiložit izolepu do pravého úhlu s izolepou předchozí. Přesně tak. Obtáčet, řádně utahovat, všechny ocásky strkat pod izolepu, točit do diagonály, aby se všechny rožky zalepily a vznikla kulatá pevná koule. Nakonec podám asistence nůžky, nebo jí pomohu. Pomožte mi. Opatrně přestřihnout a zalepit. Můžu se podívat? To je ona. Takhle. My to tady děláme. Prvotřídní kvalita. Everybody calls you friend. Yeah. You don't need an invitation. Kick off your show, come on in. Yeah, we know.